Film Otakara Vávry Maskovaná milenka patří mezi ony mimořádné filmové podívané, kterými každoročně filmové produkce různých národů a států dosahují svého vrcholu. Je to reprezentační dílo mezinárodního ražení a onoho druhu jimž se předvádí vynikající technická úroveň ateliérů, mimořádné umělecké schopnosti kameramanů, zářivost krásných filmových hvězd, inscenační umění režisérů, nákladnost výpravy a kostýmů, bohatství zdrojů filmové produkce. Dílo, jaký jsme již viděli mnoho od různých produkcí evropských i amerických, přicházet k nám jednou nebo dvakrát do roka k premiérám. V nichž museli vnitřní hodnoty díla zpravidla bojovat s nějškovou pompou slavnostního uvedení. Takovým velkým filmem je tedy Maskovaná milenka. Jejíž výrobní náklad předčil náklady všech ostatních filmů roku pro kterou byly barandovské ateliéry k dispozici dlouhou řadu dnů, v níž se nešetřilo na stavbách, kostýmy byly opatřeny až z Vídně a bylo použito neobvykle početného komparzu k tomu účelu, aby vzniklo dílo schopné mezinárodního filmového soutěžení. Mezinárodní je pak tento film také svým námětem, k němuž bylo použito celkově málo známé menší novely francouzského spisovatele Honoré de Balzac. Vypráví se v něm o dojímové lásce dvou krásných mladých lidí která musí projít těžkou zkouškou, než dojde svého vyplnění. Obaj jsou stejnými hrdiny. Žena, kterou vysvobodí v doství od brutálního manžela a jež proto již nechce náležet jinému muži, toužící však po dítěti. I ten mladý šlechtic, který se v karnevalové noci setkává se svým osudem a odstne se až na krajíčku hrdinské smrti, než nalezne svou lásku. Romantičnost je vyhnána až na samé ostří ve výjevech, v nichž se sejde mladý baron Kosta se zastřenou kráskou. V nichž následuje se zavázanýma očima černožského sluhu, to je její ložnice, kde se ve tmě, roztrhávané krbovými plameny, stává její milencem, aby pak toužil dlouhé měsíce po ní a po dítěti, které mu záhadná žena porodí. Na realisticky založeného diváka dnešní doby se tu kladou až přílišné nároky, všitou přemírou sentimentality a milostných vzdechů. Bylo by omylem hledat v tomto námětu nějakou hloubku nebo nalézt psychologickou motivaci jednání hlavních osob děje, rozebírat téma po stránce myšlenkové a uvažovat z toho všeho o účelnosti celé této velkolepé filmové inscenace. Ne. Tady nešlo o obsah, jako o něj nejde u všech ostatních mezinárodních filmů téhož druhu a stejného poslání. Tady šlo o oslnění diváka velkolepou filmovou podívanou. A tohoto cíle dosáhl režisér Otakar Vávra skoro dokonale. Byl si vědom toho, že by bylo v díle tohoto druhu omylem chtít režijně experimentovat. Tady se vyžaduje jen svědomitá režijní práce, pracující s efekty a přivádějící k platnosti všechny složky převážně technické, je však zásluhou Vávrovou, že nad to vše obrazovou dokonalost celého díla, nádheru záběrů, rytmické vypracování filmu od roztančených vstupních scén, v nichž karnevalový dav se chvílemi ztrácí v závějích konfetů, až do samého konce, který se vrací do téže taneční síně. Vypracování každé sebe menší scény k nejvyšší dosažitelné čistotě dovedl dát filmu základní lirické ladění. V němž působí věrohodně i vyumělkované dialogy této křehké filmové romance, jež je tak vzdále na tíživé problematice dneška i chápavosti dnešního diváka. Pro hlavní úlohu měl Vávra k dispozici Lídu Bárovou, jež je nejideálnější představitelkou pro roli maskované milenky, jakou bychom v evropském filmu vůbec nalezli. Zde mohla zazdojit dokonalého uplatnění její neobyčejná krása, harmonie její tváře, nádhera její postavy – Zhádumčivost jejich pohledů. Při našem nedostatku mužských filmových herců pro mladé role bylo problémem obsazení úlohy hraběte kosty. Vávra se rozhodl pro Gustava nezvala, který svým vzhledem roli znamenitě vyhovoval. Dikce tohoto mladého herce je však stále ještě velmi špatná a trpělý nejen jeho výkon, ale celý film. Všechny ostatní úlohy jsou epizodní. Největší z nich, hraběnku Anželiovou, zahrála Jiřina Šejbalová s obvyklou svou jistotou slova i gesta. Ladislav Pešek a Božena Šustrová, která v popisku není v obsazení uvedena asi vinou tak obvykle z běžného vzdělávání biografového programu. Vytvořili humornou sluhovskou dvojici obvyklého druhu. Jiří Štajmar, Karel Černý, Rudolf Dale, Karel Hradilák a Josef Bělský ukázali se v malých rolích. Vynikající práci u kamery předvedl opět Ferdinand Pečenka. Dokonalé osvětlení scény je u něho samozřejmostí, u které není nutno se zastavovat. Ale to, jaké plastiky dociluje svými nádhernými obrazy, jak měkce přitom dovede fotografovat všechny své záběry, která dovedl svou kamerou vystihnout liričnost romantického dílka, to vše v něm ukázalo znovu dokonalého mistra. A stejně je tomu i u hudebního doprovodu Jiřího Srnky, komponujícího křehce v duchu předlohy se svěží invencí. K oběma těmto uměleckým spolupracovníkům je nutno ještě připojit architekta Jana Zázvorku, který spolutvoří svými stavbami s režisérem a svým prostorovým řešením dopomáhá vydatně k úspěchu díla. Maskovaná milenka je velkým činem v naší filmové výrobě, efektním velkofilmem, schopným mezinárodní soutěže. Proto je nutné přes některé výhrady vůči námětu ji hodnotit kladně.